Ahoj, děti! Jsme na straně 43, nadepsané D6 a pokračujeme druhým cvičením. Vy už máte přečtené zadání. Mhm. Doplň. No, doplňovat tyhle ty děravé pyramidy. To už jsme dělali několikrát a vám to šlo, takže prosím, zkuste to úplně samostatně. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, máte hotovo, děkuji. Slibované řešení, tak jak jste počítali. Tak, úplně nejjednodušší. Tyhle ty dvě cihličky dá dohromady 1 plus 2, rovná se 3. A zase se vám tady objevily Dvě cihličky vedle sebe, 7 plus 3 a rovná se 10. No a ještě tady jste měli místo, mohli jste to uvažovat jako 7, rozložíme na něco a 1, a nebo jste to mohli vzít víc matematicky, ke kterému číslu přidáme jedničku, aby jsme dostali výsledek 7. To se dá v hlavě otočit. 1 a kolik chybí do 7, a je to 6. Možná, že vám to přijde hodně složité, ten rozklad byl jednodušší. Tak, jak tady? Tady jsou dvě vedle sebe síly 4 plus 5 rovná se 9. A zase tady můžu sčítat 9 plus 7 rovná se 16. No a tady 5 a to napíšu takhle 5. A kolik chybí do 7? jasný, dvě, sedmičku rozložím na pět plus dvě. Tak, jak jste mohli pokračovat tady? Hm, tak tady žádné dvě cihličky vedle sebe nebyly, tak jste museli dělat nějaké rozklady. Tak, třeba jste začali od zhora. Čtyři a kolik chybí do třinácti? Třináctku rozložíme na čtyři a 9, takže teďka jste získali další, no ale zase tady. Ke kterému číslu přidám trojku, abych měl 4, samozřejmě k jedničce, no a tady 3 a kolik chybí do 9 9 rozložím na 3 a 6. Největší pyramida, tak tady se dá hodně počítat. 5 plus 1 rovná se 6. 6 plus 1 rovná se 7, to je taková kontrola. 7 plus 7 rovná se 14. Tak, ale tady je hodně, nebo bylo vel, velké prázdno, takže 7, 1 a kolik chybí do 7. 6, 1 a kolik chybí do 0. Do 1, 0, už jsem říkal výsledek. No a tady 0 a kolik chybí do 6. 6. Máte to taky tak? Uvažovali jste podobně? Možná, že trošku jinak, ale hlavně, že jste se dostali ke správnému výsledku. Děkuji za spolupráci, těším se u dalšího cvičení.